myslím, že jsme první poločase byli lepším týmem, měli jsme 2-3 tutový šance. Dali jsme až do šatny vlastně z trestního kopu, krásně to trefil. Druhý poločas jsme přestali hrát paradoxně, myslím, že byl jedině lepší soupeř. Zachránili nás ještě, že nedali penál, neproměnili pokutový kop do břevna. Přidali jsme potom ze standardní situace zase druhý gól a zvítězili a jsme za to šťastní. No. Bohužel jsme prohráli, což mě mrzí. První půli jsme nehráli moc dobře, nedostali jsme do hry. Třeboratice samozřejmě ukázali svou kvalitu, byli na balónu, ale moc šancí se nedostávali, až bohužel v první půli na konci úplně poslední minutě nám dali gól z přímého kopu, kdy jsme měli špatně postavenou zeď a přes ní to šlo a bohužel jsme dostali gól do šatny stejně jako minulý týden. V druhé půli jsme to trochu přeskupili, chtěli jsme na útočení, což se povedlo. Myslím si, že jsme byli druhou půli lepší mužstvo. Udělali jsme si penaltu, kterou jsme bohužel stejně jako minulý týden opět neproměnili a přes nějaký pološance jsme gól nedali a soupeř nás zase před koncem potrestal z přímáku. No tak zhodnotil bych to tak, že jsem rád, že jsme získali 3 body, protože přece jenom na přední kopanině se nebude moc často vyhrávat. Krot při tomhle terénu, který nebyl úplně dobrý, ale tak to v tomhle počasí se dalo čekat. No. Takže zhodnotil bych to tak, že jsme urvali 3 body, byli jsme možná šťastnější, protože jsme přežili penaltu a vezeme si 3 body. No. Tak do toho zápasu jsme šli s tím, že chceme hrát primárně vzadu na nulu. Tomu jsme vlastně přizpůsobili i taktiku v první půli, kdy jsme měli víc vystužený tu obranou řadu. Nicméně bohužel se stalo to, že jsme v poslední minutě poločasu dostali gola na 1-0. Z toho vyústilo, že jsme v druhé půli to museli trochu otevřít. No a v druhé půle už jsme jakoby dopředu něco vytvořili a co k tomu říct, no, byla tam na mě penalta, bohužel jsem ji neproměnil a když nedáme vlastně v posledních dvou, možná i poslední tři penalty, jsme nedali góla a skoro takhle vyrovnaným nebo v takhle těžkým utkání to hodně mrzí a pak se těžko vyhrává nebo dělá nějaký body, no. Tak 2 góly minulé dal Petr Viktorín, teďka jsem je dal já, tak příště je dá třeba Juni, uvidíme. No. Jako bylo to takový, že jsem se k tomu prostě nachomit, první standardka to jsem dobře trefil a druhý taky vlastně ze standardky a příště dá někdo jiný. No. Samozřejmě chceme vyhrávat, ten tým je zkušený poměrně dost, takže hrajeme v klidu, bez nějakých stresů a myslím, že to zvládneme. Prostě to, samozřejmě je to vždycky takový stresující, být ten první, udržet toho prvního, ale zatím se nám daří, prohráli jsme první zápas, zvedli jsme se, potom druhý, třetí jsme vyhráli teď, takže zatím spokojenost. Tak těžký je to asi všude, akor teďka, když ten sestupový klíč je takový, jaký je, že sestupuje hodně mančeftu, tak se všichni budou snažit proti všem. Nemyslím si, že na nás by se nějak speciálně připravovali, že jsme první, to si nemyslím, že bychom to měli nějak složitější jako ostatní. Já myslím, že to není motivace žádná, že v současném přeboru opravdu ty zápasy jsou tak vyrovnaný, že úplně jedno, jestli hrajete s prvním nebo s posledním, což dokazují i výsledky a průběh té hry a myslím si, že to byl zápas jako každý jiný.